Čau, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude první díl z Call of Duty a ještě předtím, než začneme hrát, tak bych se vám chtěl poděkovat za 90 odběratelů. Už se fakticky blížíme opět k té stovce a byl by jsem rád, kdyby jsme do Vánoc, no do toho nového roku dali 100 odběratelů. Takže proto bych se chtěl ještě poprosit, pokud nemáš odběr, tak prosím, běž ho dát, je to jenom pár sekund a pár kliknutí, takže budu za to moc rád a nebudu asi zdržovat, půjdeme na to. Tak omlouvám se, teďka pár dní nevyšlo video, ale já jsem dost hrál na našem setě na Arku a už tam mám hodně nových věcí, takže nemusíte se bát. Doufám, že to vyjde a zítra by se mohl natočit video z Arku samozřejmě. A ještě by se chtěl někdy natočit Identity. Tak. Doufám, že vám nebude vadit, když teďka jsme jenom volby, jo, tak jako, že hrajeme Battle Royale a doufám, že vám nebude vadit, že budu hrát z první osoby, jakože můžete mi napsat, jestli vám to bude takhle vyhovovat, nebo ne, a když jakože hlavně záleží na mě, že jo, ale mně se moc nehraje prostě dobře v té druhé osobě zase. Nebo třetí, já nevím, to je jedno. A tak asi budeme čekat tady chvilku, než se připojí hra. I když oni jsou tady už hráči, tak to běží jenom odpočet. Dobře, doufám, že vyhrajeme. Včera jsem taky hrál hru, jednu jakože, a vyhrál jsem a bylo to docela easy. Dal jsem 10 kilů, kámo. Takže to je jako super. A tady jakože jsou praví, jako fakt, jako je tady fakt 100 hráčů, jakože. A že to nejsou, že tady nejsou prostě žádný boty. A doufám, že to nebude moc potichu, nebo naopak moc nahlas ta hra. Já to nechám takhle. No, nevím, jako já se potom musím prostě na to podívat, hlavně na ten záznam, že jo, jako. Víte co, já to stiším ještě, jako. Ok, když to nepůjde slyšet, tak se jako omlouvám, ale tak víte co. Tak nebudeme ještě vyskakovat, chvilku si počkáme, vyskočíme. Vyskočíme teď, tak? Ok, tak jsem vyskočil úplně blbě, já jsem, ok, dobře, to se mě nepovedlo, ale půjdeme tady, tady chtěl s tím baráčkům. Tak, doufám, že se vám bude líbit tady Call of Duty. A že budete chtít další let's play. Tak, super, pecka parádička. Tak, vezmeme si tady, hele, tady nějaká zbraně, jo, jsou tady zbraně jakože mají jakoby vyšší level, nebo jak to mám říct, jsou třeba tady fialový, jakoby, který jsou jakoby lepší než prostě ty zelený třeba, a je to jakoby taky z jedné hry, kterou tady nechci jmenovat, protože ji nemám rád, no, takže tak, tak, půjdeme. Sej, tady nic není, ok. Tamhle, tamhle máme, kámo, tady tohle je úplně nejlepší auto třeba, co může být. Tady to je dobrý na dua. Na dua je to jakože mega moc dobrý. Tady to auto. On má totiž kanon a druhý, který řídí, tak vlastně střílí tím kanónem. A ne, asi tady to dám tak na druhou stranu. Ok, a my se otočíme a já bych sem tady ještě proskoumal tyhle si baráčky. Ok, myslím si jak trošičku. A tady je vrtulník, počkej, ne, neříkej, že můžu letět vrtulníkem. Cože? Ok, tak to poletíme potom. Doufám, že tady nikdo není. A jako vážně? Jako vážně, kámo? No tak ty jsi úplně jasný, mrtvej. Teď nechápu, co dělal, ale je dobrý, jakože jsem řekl, že doufám, že tady nebudou lidi. A ty peček, jak kdyby mě prostě slyšel, opět. Oh, hello, yeah. Oh, tady nějaká fialová. Jo, to je nějaký armor. Ok, to je dobrý, tady jsme náboje, tady taky nějaký náboje. A jakože měli bychom se za chvilku pomale, ale jistě chystat odlítávat v mém případě. Tak.
Asi tady už nic není. Snajperku nechcem, moc neumím, se snajperkama, jako budeme upřímní. A já už bych sem vzletěl, tady teda asi nic není. Jakože já nevím, ale fakt asi nic. Já si tady nasměruju tady tuhle tu věcičku a poletíme tudma prostě. Kam, ale jakože, já upřímně, já nevím, jak se mi to bude ovládat, ale jak se nevím, že? Počkat. Takhle. Proč jak mám letět vpředu? A takhle. Jasný. Já jsem asi neovládal nikdy vrtulník. Ale třeba s tankem vůbec mě nejde ovládat, takže ani na notebooku mě prostě nejde ovládat tank. Já s ním neumím jezdit a ani na mobilu mě nejde jezdit s tankem. A ok, tak to bylo rychlý. Hej, ten vrtulník je mega dobrý, ten je hustácký. A můžu střílet teda, jak tady vidím. Ale nebudu si to plítat, protože mi je napsáno jenom tři a jako třikrát můžu vystřelit. A nevím, jestli to jakože napořád. Nebo jestli to pak přebije, to já netuším. O ne. O, tady jsme se trošku to nabourali, to nevadí. Tady je okno, že? Počkat. Jak se můžu přepnout na ten nůž? Takhle? Ne, takhle. Takhle, hop. Jasně, že můžem. Já jsem to dlouho nehrál, že jo, jeden den. Tak, šup. Tady se podíváme, lékárnička, zásek. O, ne, týpek. Kámo, já jsem tě viděl. O, ty jsi parchant. Tak ty jsi takový parchant, kámo. Yes, jsi mrtvej. Ok, asi si nevezme, mě tady ta zbraň vyhovuje, já nevím teda úplně, co to je, ale je to docela silný, takže pohoda. Super, tady, jo, tady jsme byli, druhý patr to myslím nemá, tak si tady půjdeme ještě podívat, na to rozbiju, normálně to, píškou. Tak super, další nějaký náboje bereme. Ok, tady je nějaká bedna, jo, to je ta léčící bedna. Vezme, to je upřejmě docela jako, to je jako hodně dobře udělaný, že tady je třeba bedna, jakože aj se zbraněma, což je jakože hodně dobrý. Nebo právě tady s těma lékárničkama, které jsou tady jakože užitečný, že jo. Hele, a je tady, no ten drop asi k nám nespadne, ale to nevadí. To vůbec, ale vůbec nevadí. Kolik je lidí? 62 lidí. Ok. Kolem je nikdo, tak já si tady nasednu a trošku si popoletíme. Tamhle tudy. Tak, leď. No, jak můžeme k tomu dropu. Vyhodil to? Jasně, že vyhodil. Tak, no, tak letíme k tomu dropu. Kámo, tak já jsem třeba geniální prostě. Tady to je. No, tady ještě. Tady. Ne. Pane bože. What the f... Co se to právě stalo? Já jsem vystřídal. A jo, jasný. Jsem blbej, já jsem myslel, že jsem z toho vystoupil, tyjo. Jako by jsem byl mrtvej. Ale, jak se to bude vírat? Hej, to nejde odevřít. Jo, už jo. Tady nějaká pistole, to jako asi nechci, ne, úplně. Jakože, nebo, tak já se vezmu místo tady tohohle, třeba to je dobrá pistole, já nevím. Ale tyjo, tak tohle bylo divný. O, tamhle cirkus, super. Hele, a už střílí někde, od někam, kde seš, kam? Pojď, hele, seš mrtvej, úplně nahned. Pojď, kam? Na jednu ránu. Tak to je jak dobrá zbraň, ty kráso. Lol, tak to, cože? A někde je to letadlo, ale asi na to kašlem. Jo, a tady jsou tyhle, jsem v zóně? Jo, tady jsou ty zipliny. Je to tady někde? Tady by to mělo být, ne na té hoře. To je viděl. Tak asi není. Ale jo, tohle to letadlo, ale už pro ně nejdu. Ale to je dobrý, tady ty zipliny, ty se prostě po nich můžeme normálně seskočit. A vlastně se tady jde slyšet nějaký, jakože... prostě věci v pozadí, ale tady Andulka skáče prostě, víte co.
V kleci. A tamhle další drop? OK. OK, jdeme si pro další drop. Není problém. Není problém. Dobrých věcí není nikdy málo. I když upřímně riskuju. Riskuju hodně. Jakože, počkej, kde? Čiže vy to půjde nějak daleko. Je fakt je to tady tenhle? Jo, fakt je to tenhle. Pane přes vodu. Ale mě ani moc nejde řídit jako ty auto, jak se omlouvám, když tady ty nějak nabourám nebo něco, ale já fakt neumím řídit auta. Hej, já jdu pěšky, já na to kašlu. A jdu třeba úplně... Tak já teďka nevím, ale on spadnul do té vody. Aha. A jo, tak dobře. Dobře, jo, a tady je ta zipline, tak já vám to můžu ukázat. Neukážu, protože tady někdo po ně střílí. Hej, kde seš, kámo? Jde dole? A tady je! Kámo, nechci jako nic říkat, ale má 4 kily. To je dobrý, to je hodně dobrý. Ale tady ta ziplina, ty nemá tady a tady se prostě sklouzneme dolů. Což jakože podle mě je dost dobrý. Teda jako zpátky logicky. Hej, ne. Tak mi já můžu aj zpátky? Já jsem právě chtěl říct, že zpátky logicky nemůžu. Tak to je třeba... Hej, tak to je třeba ještě lepší, než jsem si myslel. My prostě můžeme se dolů, ale můžeme se tady nahoru. A kdykoliv se pustit. Hej, tak to je dobrý, ty krásu. What? Kámo? A tam byl týka právě kámo, nějaká bomba, no, co to bylo, k té bedně. Je tak tady mega dobrý, tak to je super. Je, ale ne, já jsem týka fakt z toho tyjo, jako šťastný nebo. OK. Jinak mohli byste napsat, jestli byste chtěli, aby jsem hrál ještě s někým. Jakože mohl by jsem si to s někým ještě domluvit, kdyby někdo chtěl. Chtěl se mnou zahrát a natočit z toho video, samozřejmě jsem nebyl proti. A tady je tank. Půjdeme do tanku. To je otázka. Aha, to je tank na okrasu. Dobře. What? Hej, co to bylo? Yes. Kámo, tak já mám třeba úplně debilní scope. Jakože fakt slabý a dal jsem ho na dálku. Ale on ho asi, někdo ho asi musel, nebo ne asi, ale určitě ho někdo nahitoval. Protože jsem ho dal na, jakože, možná jsem ho trefil do hlavy, když. Ukaž to s ním. Kam tady nějaká fialová pistole? Vezmem si. Já jako nevím upřímně. Kde se odevírá botoh? Tady. Jakože, je to nějak, jako, já nevím, hele. Tak, asi si to vezmeme. Tak je tady napsán damage. Damage 49, tak schválně. Damage 49, a když si vezmu tady tuhle tu zbraň, jo, dám si batoh, tak tahle má damage... Já si vezmu tu, kterou jsem měl, asi a to je... Jevat, kde... A to je, počkat, to je tady tahle. Jo. No, tak já si ji nechám, protože... Je asi lepší. A jak z tohohle mám vyjet? Jo, takhle. Hej. Bro. Dobrý. Půjdeme do zóny. Půjdeme pěšky do zóny. Vezmu si do ruky tady nožandos a... Půjdeme teda pěší trasou, protože se mě nechce tam chodit pro auto. A tak, no. Takže... Kolik je lidí? 21. OK. Doufám, že mi teda jako věříte, že vyhraju, já bych byl upřímně docela rád za to, kdyby jsem vyhrál, jakože bylo by to fakt super. Já půjdu tady po chodníku pro jistotu, kdyby tady jel nějaký blázen s autem a chtěl by mě přejet. Opět se tady je nic zajímavého. Jdeme dál. Podívám tady dozadu. Nikdo nic. Jako je to divný, že nikdo nejde tady po tom mostě.
A teď se to zabíjí. A docela se upřímně, já se bojím. Jakože tady fakt budou úplně nějaký vymaxovaní týpci prostě. Půjdeme za tím fialovým svetílkem, protože nevím, co to je. Ale jsem si radši na to tady tuhle zbraň. What? Hej, co to je? Open. Aha. Glass driver. What the fuck? Hej, co to je? Hej, co to je? Aha. Tak, nevím, okej. Okay. To neznám, tak aspoň něco. Nevím, na co to je. A tady je drop. A jdeme k dropu. Hej, what? Odkaď, tady, blbeček. Teda, co? Nic jsem neřekl. Já nevím, ale buď ty lidi jsou prostě špatní. Jakože, já jsem hrál pár her, tak možná, že mi to tady dává ještě nuby. Ale fakt jako mně přijde, že ty lidi jsou úplně blbí. O, je skámo, tady je plamenomet? Hej, tak to si beru. Jo, protože já už jsem jednou, jako, ale fakt musím říct, já už jsem jednou právě dostal drop, kohyt na to. Prostě plamenomet, typy boží. Akorát to, do toho nemám jako náboje, no, ale tak. Pak si můžu vzít nějakou zbraň, ale tady fakt je jenom 7 lidí, tak prostě budu využívat tu malou pistoli. A jenom pak třeba někdy prostě na blízko, že jo. Vám ukážu tady jen plamenomet. Ale kam mě se sreštve, že vám se někde tak jako trošičku zaseknu. To je blbé. Blbé, šup, tady přeskočíme, jak jsou 7 do zahrady. Hop, podíváme se, dobře, nejde odevřít popelnice. nikdo nic. Tady, haló, je někdo doma? Co to je? Scoper, nepotřebuju. Hele, je menší zo. Ty. Kámo, já jsem si tě třeba tak lek? A tady další, hej. To je docela strašidelný, proč jsou tady nějaký figuríny? Počkej. Ne, dobře, jenom jsem blbě viděl. Tak, teďka posledních 6 lidí. Posledních 6. Pět. Hele, jako furt je to dost a furt můžeme umřít. A, ale když jako vyhrajem, tak to bude moje druhá výhra. A budu rád. Vypadá, že to je klidný. A 4 lidi. O, tady je nějaká bedníčka, jdeme se tam podívat. Co tam budou náboje nějaké, ne? Nejsou tam náboje. Super. Hej, vystřelíme. Jinak by jakože třeba, protože ono to je dobrý na přilákávání pozornosti. Kámo, ale... 3 lidi, poslední 3 lidi. Poslední 3 lidi. Potřebuju nutně vědět. Nutně vědět, kde jsou. Kámo, ale... Vždyť ta zóna je tak strašně malá. Ale podle mě jsem úplně třeba nejvíc na očích, ale tady je někdo se snajperkou, tak jsem mrtvej. Prostě fakt mrtvej. Okej. Okay. Nebudeme tady kroužit, budeme... Víte co, půjdeme pro to auto, nebo pro tu buginu, nebo co to je, prostě. Okej, okay, a poslední člověk. Je tady poslední člověk. Tak ukaž se, příteli. Tady bude zóna ještě menší. To je zpátečka? Ne. Slyšel jsem výstřel. Slyšel jsem výstřel. Okej. Okay.
Au. A teď nevím, jestli jsem si ubral tím, že jsem vyskočil, nebo že do mě střelil. Kámo, pojď. Pojď k tatínkovi. Vat. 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 Co to má za zbraň? On má možná něco s tlumičem, protože mi to neukazuje na mapě, že po mě střílí. Hej, kde? Co za mnou, ty blbičku? Tak pojď, plamenometem, do tebe. Hade, blbej. Kámo, jak jsem se le? Easy. Easy. Win. Vyhrál jsem. Yes! Yes, jsem lepší než v ostatních 99 lidí. OK, a tady je mapa, jak jsem šel. A kde jsem koho zabil, nebo něco vylutil. Oh yeah! Yes! 7 kilů... není to nejlepší, ale... no co, jakože zlobit se nebudu. A ani se nezlobím za první místo. Jakože doufám, že jste mi věřili a... doufám, že budete rádi za pokračování, protože věřte nebo ne, ale určitě bude. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, popřípadě odběr a já se s vámi loučím. Tak čau čau.